mám za sebou dvě augmentace. A při té první jsem byla strašně ráda za začátku, nicméně nebyla jsem až tak spokojená dlouhodobě, protože jsem měla prsa sice zvětšené pěkně, nicméně bylo to něco, kdybyste mi takhle přilepili dva kameny na prsa a vlastně byly úplně nehybné. Proto jsem se rozhodla ještě pro druhou operaci, tedy reoperaci, a musím říct, že potom jsem byla jako hodně spokojená, že ta operace dopadla výborně a konečně mám prsa, o kterých jsem vždycky snila. Hlavním důvodem byl můj vlastní pocit, takové to zdravé ženské sebevědomí. Já jsem potom soutěžila i v oblasti fitness, kde to třeba, neříkám úplně byla potřeba, ale vypadalo to samozřejmě lépe. A chtěla jsem se cítit prostě dobře, když si vezmu tričko s výstřihem, tak aby tam ten dekolt byl prostě hezký, aby já se cítila dobře ve svém těle. Takže více mi to bylo kvůli sobě samotné a kvůli mému vlastnímu sebevědomí. Při rozhodování o operaci jsem samozřejmě zvažovala i ty rizika, které tam můžou nastat. Pro mě to byla hlavně ta celková anestezie, ta operace není úplně jako banální. A samozřejmě i to, jak ty prsa pak budou vypadat, a bála jsem se hrozně bolesti samozřejmě. Nicméně já jsem takový střelec, to znamená, když něco chci, tak si proto většinou jdu. Vyplnilo se to, já mám konečně prsa, které jsou součástí vlastně mě, úplně perfektně mi sedí, můžu s nima sportovat, ani nevím o tom, že mám implantáty, jsou krásně měkoučké a nedělají mi vůbec žádný problém a jsou hrozně přirozené, to nejdůležitější. O nemoci prsních implantátů jsem nikdy neslyšela. Už mám prsa přibližně 10 let. Já osobně vůbec žádné potíže ani komplikace nemám, ani jsem neměla. Já mám pocit, že ty prsa nebo ty implantáty jsou vlastně součástí mého těla. První pocity po operaci byly úplně jako wow. To bylo neskutečné štěstí, jakoby euforie totální. A je to do dneška. O operaci prsou jsem přemýšlela 10 let. S tím, že jsem byla velmi zastrašená svým okolím. Vůbec, co se publikuje o implantátech, jaký jsou nemoce a tak dále. Takže jsem vlastně 10 let přemýšlela o tom, zda jít, nejít. No a pak mě tomu přimělo vlastně moje sebevědomí, moje já, kdy jsem se rozhodla, že prostě na ně půjdu. Pokud si žena není jistá, jestli operaci podstoupit a nebo ne, já rozhodně doporučuji konzultaci s psychologem, s psychoterapeutem. Jde o to, aby si žena vlastně ujasnila ty své motivy, proč chce na operaci, co od toho očekává, a taky si popovídala o svých případných obavách, z daného zákroku například, z toho, jak to bude celý probíhat, z rekonvalescence. A tak vlastně, aby si tak jako pro sebe ujasnila ta svá očekávání, co to má pro ní v tom životě dělat, a aby ten vlastně proces potom proběhl v co největším klidu, jejím uklidnění a spokojenosti. Před operací jsem se cítila hodně špatně, jakoby i psychicky, i fyzicky. A vlastně mě k tomu dospělo ty operaci, že budu mít větší sebevědomí, lepší a hezčí vzhled, abych se sama sobě líbila a abych se začala konečně milovat. Kvalita života a vnímání a prožívání vlastního já se opírá o mnoho faktorů specifických pro každého člověka. A proto se u žen setkáváme s tím, že zatímco pro některou prsní implantáty opravdu mohou být jedním z podpůrných faktorů její převažující životní spokojenosti, pro jinou tento krok není řešením. Tak, největší obavy jsem měla vlastně z narkózy. To byla největší jakoby moje obava. A pak samozřejmě jsem přemýšlela i nad tím, co mi říkalo okolí a tak dále, vlastně, že toto tělo nepřijme. O nemoci prsních implantátů jsem slyšela, ale vůbec jsem to neregistrovala, vůbec jsem to neposlouchala, nekoukala jsem na to, protože jsem vůbec nechtěla tady ty hejty poslouchat, aby mě to neodradilo dále. Takže já jsem v té hlavě vlastně měla nastavenou myšlenku, že to chci. A prostě za tou myšlenkou jsem si šla a nenechala jsem se vůbec ovlivnit ničím. Žádný komplikace nemám. Jsem maximálně šťastná, spokojená, prostě neměnila bych. No, co můj syn na to? No, mami jsou krásný.
Ve své praxi se setkávám jak s pacientkami po rekonstrukcích prsu, tak s klientkami po augmentaci prsů z kosmetické indikace. V současné době zaznamenávám v odborných kruzích i mezi samotnými pacientkami nárůst zájmu a diskuze na téma tzv. Breast implant illness. Breast implant illness není v současné době uznávaná jako oficiální lékařská diagnóza. Jedná se tedy o termín, který zahrnuje více jak 100 symptomů, které jsou dávány do souvislosti s použitím, tedy s implantací mamárních implantátů. Jako příznaky jsou nejčastěji uváděny chronické bolesti kloubů a chronické bolesti svalů, únava, poruchy spánku, kožní problémy, poruchy paměti, sucho v ústech, deprese, vypadávání vlasů. Ve své praxi jsem se osobně se syndromem Bialy setkal několikrát a vždy to bylo u kosmetických pacientek, tedy u dam, které měly implantáty z důvodu potřeby augmentace prsu. Vždy se jednalo o obavu z přítomnosti cizího tělesa v těle. Pracuji v rámci mé specializace rekonstrukční a estetické chirurgie vlastně na oddělení plastické chirurgie ve fakultní nemocnici v Motole a potom tady na klinice Renomé. Poskytuji tedy v rámci operací prsů zdravotní péči pacientkám, respektive klientkám z důvodu jejich nespokojenosti s estetickým stavem jejich prsů, ať jsou tyto vrozené, myšleno hypotrofií, anebo získané, tedy stavy po operacích prsů pro nádorová či jiná onemocnění. Je důležité vypíchnout, že v rámci rekonstrukční chirurgie, tedy v případech, kdy za účelem léčby rakoviny prsů bylo nutno ty prsy chirurgicky odstranit a následně zrekonstruovat, používáme ty samé prsní implantáty, které jsou používány v rámci chirurgie kosmetické, tedy při augmentacích prsů. Naše onkologické pacientky dostávají tedy ty samé implantáty, které si dámy v rámci kosmetických indikací operací nechávají do těla implantovat. Medicínský silikon je pro své vlastnosti běžně užíván jako náhrada chybějících tkání. No a v rámci evidence-based medicine, čili postupy uznávané jako lege artis na základě vědeckých studií a mezinárodně uznávaných a dlouhodobě užívaných guidelines, v jednotlivých oborech nejsou objektivně popsány a verifikovány potíže pacientů zmiňované v diskuzi o BII. Na druhou stranu, tělo ze své podstaty reaguje na jakýkoliv implantovaný předmět. Ale jaká ta reakce bude, nelze předem zcela odhadnout, protože záleží na odpovědi imunitního systému. Jinak reaguje tělo člověka, který je naprosto bez alergií, jinak tělo astmatika anebo nositele například Crohnovy choroby. Dále záleží na věku a životním stylu toho pacienta. Pokud tedy chceme operovat imunologicky deprivovaného pacienta nebo například pacienta po ozařování pro nádor, je třeba počítat s jinou reakcí těla na ten chirurgický zásah, ale není třeba se obávat z reakce nebo z odmítnutí cizího tělesa. Pak by tedy totální kloubní náhrady nebyly denním chlebem ortopedů. Nemoc prsních implantátů není standardním onemocněním, které najdete v mezinárodní klasifikaci chorob. Nicméně je to téma, o kterém pravidelně slyšíme v médiích a na sociálních sítích. Jako lékař se ale musím vždy primárně opírat o odborné studie a vědecky relevantní publikace. Jakožto soubor nespecifických příznaků, jako je třeba únava, bolesti kloubu, padání vlasů nebo problémy se spánkem a další, se vyskytují ve stejném procentu i u populace, která žádné implantáty v těle nevlastní, což je zajímavé. Místní nález na prsou je naprosto bez patologie a v pořádku. Stejně tak paušálně vyšetřované imunologické parametry zánětu. Souvislost je prokázaná pouze s úzkostnými a depresivními poruchami. Vzhledem k nejnovějším statistickým údajům můžeme s úlevou konstatovat, že touto nemocí trpí pouze 0,1% pacientek po estetickém anebo rekonstrukčním vložení implantátu. Absolutní většina pacientek s prsními implantáty tedy potvrzuje výhody jejich využití. Zajímavostí je, že existuje již několik studií, které dokonce dokazují nižší riziko výskytu rakoviny prsu u pacientek s implantáty. Jako lékaři si opravdu nemůžeme dovolit vkládat do těla našich pacientek materiál, který by byl pro ně nadmíru nebezpečný nebo škodlivý.
jsem si nahmatala v levém prsu bulku, která vlastně odstartovala sono vyšetření a biopsii, která odhalila rakovinu v tom levém prsu. Já jsem původně zvažovala, že si rekonstrukci nenechám provést vůbec a zůstanu bez těch prsou, protože už jsem nechtěla podstupovat další zákrok a další narkózu. Že to zdraví je přednější, ale přece nakonec vlastně jsem došla k tomu, že ty tvary tam jsou potřeba. Nemusíte řešit ty pohledy okolí, například na koupališti, kdy každý zírá na váš plochý až propadlý hrudník, není to zrovna nic příjemného. Cítím se krásně, teď jsem šťastná. O nemoci prsních implantátů jsem se dozvěděla na internetu, zaregistrovala jsem nějaké informace, nějaké fóra, četla jsem si o tom, ale úplně nesouzním s tím, že by ta nemoc prsních implantátů způsobovala to, co se na internetu píše. Myslím si, že je to spíše celkovým životním stylem, který daná žena má, případně nějakou genetickou zátěží v rodině, stresovými faktory a dalšími věcmi. V roce 2003, když jsem šla na sono, tak se tam kolem mě začaly zbíhat ty sestry a začaly se chovat jako, že něco není v pořádku. A špatné pro mě jako pacientku na tom bylo, že ten nález byl příliš rozsáhlý a že to nešlo žádným způsobem operovat jenom částečnou ablací, ale opravdu se musel operovat celý prs. Já si vůbec nedovedu představit, že bych musela žít jenom s jedním prsem a to druhý bych vlastně měla epitézu. Ta věc je nepohodlná, je to opravdu diskomfort. V okamžiku, kdy ta rekonstrukce před vámi stojí jako možnost, že vlastně vám vrátí ten život, který jste měli a vlastně mezi tím není nic, jenom dejme tomu to léčení, kdy se soustředíte sama na sebe, tak je to opravdu jako dobrá vyhlídka a jako pacient jste pozitivní a lépe se všem lékařům hojíte. Já mám jenom jeden implantát. Musím říct, že ta prvotní reakce toho organismu nebyla až tak úplně jako příjemná. To tělo si přece jenom na tu novou situaci zvykalo a já jsem opravdu potřebovala hodně se soustředit sama na sebe, abych to vnímala, jak se to tam usazuje, jak se to hojí. Není to úplně legrace, ale jako člověk ví, proč to dělá a stojí to za to. A celým jsem tím prošla, abych vlastně měla zpátky svůj život, anebo abych měla ještě lepší život než tenkrát. O nemoci prsních implantátů jsem neslyšela opravdu nikdy nic. Mohou být některé pacientky, které zvažují, ať už sami kvůli sobě z estetických důvodů, nebo teda pacientky po rakovině, zvažují, jestli teda si implantáty mají nechat operovat. A v okamžiku, kdy vlastně se na to cítí, tak by bylo zbytečné, aby se nechali vyděsit nemocí, o které já si myslím, že je to uměle vykonstruovaná věc. Jistě je potřeba ženám s obtížemi a problémy, které mají v souvislosti s prsními implantáty, nebo je do takovéto souvislosti sami dávají, věnovat zvýšenou pozornost a jejich potíže řešit. Dovolím si ale podotknout, že jsem se s obtížemi popisovanými v rámci Breast Implant Illness dosud nesetkala u žádné z pacientek, která podstoupila rekonstrukční výkon s použitím prsních implantátů po původním odstraněním prsu pro nádorové onemocnění. To, že by mi přišla pacientka říct, že by měla vypadávání vlasů po implantátech, nebo že by měla kovovou chuť v ústech, nebo nějaké depresivní poruchy, s tím jsem se nesetkala. Za celou dobu mé dlouholeté praxe, vlastně 23 let, kdy se setkávám s pacientkami s implantáty, jsem toto nezaznamenala. Ani ve státní nemocnici, kde jsou pacientky po rekonstrukcích prsu s implantáty, ani na soukromé klinice. Já jsem dostala za úkol hovořit o nemoci z prsních implantátů z pohledu dermatologa. Běžně si myslím, že se takových pacientek vyskytuje několik za rok. Nejsou to desítky, jsou to spíš jednotky žen. Obecně bych na začátek řekla, že my medicínský silikon považujeme za velmi bezpečný materiál. Těch alergických reakcí anebo nějakých reakcí na imunologickém podkladě je popsáno v literatuře víceméně velmi málo. Nejdříve po implantaci vídáme většinou kožní reakce v podobě nějakých vyrážek anebo zhoršení třeba už stávajícího atopického ekzému. A když vyloučíme všechny příčiny,
tak se samozřejmě bavíme i o tom, zda to nemůže být reakce na implantovaný silikon. Nicméně všechny tyhle vyrážky velmi dobře reagovaly na lokální terapii a postupem času, z mých zkušeností zhruba do několika měsíců, se prostě vytratily. Pokud souvisely už s implantovaným silikonem, tak to byla opravdu reakce na nějaké cizí těleso nebo nějaký cizí materiál u velmi přecitlivělého člověka. A postupem času došlo vlastně k vyhasnutí téhleté reakce a dál to nepokračovalo. Zhruba 3 až 6 měsíců po implantaci implantátu jsou problémy s vlasy, s vypadáváním vlasů. Je to běžné vypadávání, zvýšený výpadek vlasů, ale nenajdeme tam přímo nějaké ložiska pleše nebo takzvané alopecie. Setkala jsem se i s tím, že se objevila alopecia areata, tedy autoimunitní výpadek vlasů, který má úplně jiný pattern, kde vlastně vidíme ložiska lysinek, které se objeví ve vlasech. Měli jsme eventuálně i podezření na to, že by to mohlo souviset s těmi implantáty, ale většinou pak, když člověk jde do historie těchto pacientek, tak ta kolečka už tam byly někdy v minulosti. To znamená, že dejme tomu, došlo k reaktivaci toho onemocnění. Zatím jsem se osobně nesetkala s žádnou pacientkou, která by přišla kompletně o všechny vlasy právě vlivem implantátu. My žádné důkazy o tom, že by implantáty konkrétně vypadávání vlasů měly způsobovat, nemáme. A můj osobní názor je, že k tomu vypadávání vlasů dojde z prostého důvodu, že prostě ta operace je určitým stresovým momentem, že je to zátěž pro organismus, která se právě projeví třeba i zvýšeným vypadáváním vlasů. Setkala jsem se s pacientkami, které se stěžovaly na to, že třeba měly subfebrílie, zvýšenou teplotu po delší dobu, kloubní obtíže. Zase se třeba zmiňovalo i to, že by to mohlo souviset s tou augmentací prsou, ale nikdy se to vlastně neprokázalo. Takže pokud bych měla shrnout nemoc prsních implantátů a kožní problémy, tak se to vyskytuje velice zřídka. Většina těch onemocnění, které jsem viděla, by měly velmi lehkou formu a byly zvladatelné a nikdy nevedly k tomu, že by se žena musela ten implantát nechat vyndat. Já mám za sebou dvě komplikované operace páteře a potom, když mi přišli na nádor, tak mi museli odstranit jeden prs celý teda. Já jsem byla rozhodnutá hned od začátku, že půjdu do rekonstrukce prsu, jakoby i ze zdravotních důvodů kvůli páteři a i z estetických důvodů. Já jsem rozhodnutí nechávala na panu doktorovi, který teda zvolil tu nejvhodnější variantu pro mě a zvolila jsem teda implantát. Rekonstrukce prsu mi určitě přinesla jakoby praktické věci, ale potom jsem si připadala víc jako žena. O nemoci prsních implantátů jsem slyšela, ale vůbec jsem nad tím jako nepřemýšlela. Já jsem spolíhala na pana doktora a na jeho přístup, takže ta rekonstrukce pro mě byla asi víc než nějaký potom další potíže. Již víc než 10 let pracuji ve fakultní klinice v Motole na první chirurgické klinice jako onkochirurg a mamolog a náplní mé práce je komplexní chirurgická péče o pacienty s karcinomem prsu. Rekonstrukce prsu probíhá na našem oddělení ve spolupráci s plastickými chirurgy a často jsem dotazován na závažnost této operace nebo dokonce zda implantáty, které jako rekonstrukční metodu nejčastěji používáme, jsou nějakým způsobem rizikové nebo zdravotně závadné. Také se ptají pacientky, zda přítomnost implantátu v jejich těle nebude dlouhodobě způsobovat nějaký problém, ať už to s bolestmi nebo dokonce s rizikem relapsu onemocnění. Implantáty jsou zdravotně nezávadné a doposavat žádná studie neprokázala, že by jejich přítomnost v těle pacientky způsobilo jakékoliv zdravotní dlouhodobé komplikace. Symptomy popsané jako nemoc implantátů jsou nespecifické a téměř ve 100% popisované ženami s implantáty při augmentaci prsů, téměř nikdy u žen, který podstoupili rekonstrukci prsu po ablaci prsu pro karcinom. A mnohé symptomy BII jsou psychosomatické, podobné jako v případech chronického stresu.
Takové emoční nastavení může celkový stav ženy ovlivnit jak pozitivně, tak negativně. Rozšiřování o BII poplašným způsobem pak samozřejmě může mít ten dopad, že i ženu, u které se žádné potíže dosud neprojevovaly, mohou tyto zprávy natolik vystrašit, že vlivem této stresové reakce dojde k projevu z některých psychosomatických symptomů. Žena, která se potýká s projevy o nemocnění BII, potřebuje především kvalitní informace o problematice a možnostech řešení a léčby. A po psychické stránce je samozřejmě zásadní udržet si vnitřní klid, získávat reálný náhled na svou situaci a dle toho pak krok za krokem ve spolupráci s odborníky situaci řešit. A rozhodně je nutné vyhnout se výstražným zprávám i přejímání informací od laické veřejnosti, byť to jsou někdy i blízcí přátelé. Asi bych ještě závěrem zdůraznila, že téma je mediálně zajímavé, neboť se v něm spojuje mnoho čtenářsky atraktivních prvků, jako je ženské poprsí, implantáty, onemocnění obecně, výstražná a život ohrožující tematika. Já si přeji, aby ženy měly toto na mysli a pokud se chtějí či potřebují o problematiku zajímat, aby volili jen kvalitní zdroje informací. BII jako profesionál uznávám a jsem připraven na něho reagovat. Dle mého názoru benefity silikonových implantátů přesto převažují nad riziky, které jsou beztak součástí kterékoliv operace.